Takže nazdar, já vás vítám u mého dalšího videa na kanále Hezdr.cz a dneska jsme tady zase u hry Colony Survival, jsme tady u druhého dílu a na přání pana Jiřího Sebery, který má rád tuto sérii, jsem se rozhodl, že v této sérii budu pokračovat, protože já budu dodržovat přání svých fanoušků. Ještě jenom zkontroluji, jestli všechno běží jak má, samozřejmě běží, jinak doufám, že se vám líbí livestreamy, snažím se trošku ty livestreamy spetřit, i když se občas s klukama nepohodnem, tak se trošku snažím, aby jsme pak byli zase v cajku. Jinak to, co bylo na livestreamu v Rastu, tak to nebylo všechno nahraný. Bylo to vlastně jakože improvizace. Ještě zkontroluji, jestli tohle to nepřepínám. Dobrý, tak. Jinak, dneska budeme rozšiřovat naše panství a mohli bychom si udělat konečně něco z vědy. Mohli bychom začít výzkum a budeme potřebovat někoho, kdo nám to vyzkoumá, takže půjdeme tak pěkně dolů. Tak, trošku zrychlíme. Tak a dneska bychom udělali, přemýšlím, jestli bych tady to náhodou nezrušil a neudělal bych čistě jenom ten panelák až úplně nahoru. Ale zatím to budeme muset nechat, no. Kolik máme kolonistů? Máme ještě dost kolonistů. Ale trošku bych to asi přestavit mohl, anebo tady bych mohl napojit k tomu paneláku, tak bych mohl udělat další budovu. Línu vrátím. Tak tady rovnou napojíme takhle. Tak a uděláme čistě jenom... Chtěl bych to, tuhle tu sérii bych chtěl dát spíš jako středověkou, ne dělat nějaký obří město, ale chtěl bych udělat nejdřív velkou vesnici a tu pořádně pak rozprostřít třeba hradby, udělat větší až dolů a tam, kde bude ta zelená plocha, zatím dělat jenom takovou menší na začátek. Takže doufám, že se vám to bude líbit. Jinak v této sérii budu normálně pokračovat, i když teď se spíš věnuju livestreamům, protože ty mě baví víc, tak budu se snažit i nadále něco natočit. Takže se ničeho nebojte. Kdybyste chtěli, abych pokračoval ještě v nějaký jiný sérii, tak mi dejte vědět. Tak zatím děláme takovouhle střechu. Ale že to vypadá strašně, ale aspoň něco. Mohl bych to ještě zvelebit a pak až budeme mít dostatek kamene, tak kam až dosáhne zelená plocha, tak tam bych začal stavět hradby. A pak bych ten kopec pomalu začal opravovat k obrazu svému. Tak, budeme potřebovat výzkumný ty. Máme tady nějaký berry meal. Aha, maso, no jo. Dělat obchod pro kolonisty, tak ten bychom mohli udělat tady rovnou. A budeme potřebovat tohle. To potřebujeme 5 měděných částí, takže uděláme hromadu částí. Hromadu toolů. A hromadu těch hřebíků. Tak uděláme laboratoř a ještě bychom mohli udělat pracovní stoly. A my nebo můžeme rovnou začít hutě, ještě uvidíme. Každopádně uděláme tady ty dvě věci. A dáme je vedle sebe. Tak, tady budou kolonisti, tady bych jim udělal ještě jednu bednu, aby tam když tak mohli pro to dojít. Co tady můžeme prodávat? Zatím nic, ale uděláme tu vědu a uděláme si nabírače vody, vyzkoumáme, budeme to potřebovat. Takže začít výzkum, potřebuje prkna, mědění části a to. To všechno necháme na kolonistech, ať si to vytvoří. Třeba dva rekruty. A máme ještě jednou navíc. To nevadí. Tak. Každopádně už máme 13 kolonistů, což je úplně paráda a mohli bychom to tady začít trošku víc zvelebovat. Chci se podívat, kam až všude míří ta zelená ta část. Takže tady odsaď bychom nějak začali stavět ty hradby a postupně bych to začal upravovat ten terén, ale to udělám asi až za kamerou, ještě uvidím. A budeme potřebovat ještě na jídlo. Nějaký ty kolonisty. Takže to budu muset ještě celý upravit tady.
Jak tak na to koukám, jinak koukejte na ten výhled, je to neskutečný. A mohli bychom udělat ještě víc těch obranářů. Protože dva nevím, jestli to udrží, ale každopádně, víte co, uděláme s tím pracovním stolem. Týpka, ten se tam ještě vejde, aspoň jednoho. A tomu dáme něco zadat. Ať vyrábí... Jo, ať vyrábí střelivo. Tohle ne, tohle budu dělat já. Tohle taky ne, to taky ne. Prkna bychom ho mohli, a i když ty ještě nemáme. Budeme potřebovat Foresta, vidíte to, budeme muset udělat Foresta. Tohle to zrušíme a necháme ho dělat tyhle ty dvě věci zatím. Tak. Teď bychom mohli udělat pana Forestra někde. Doufám, že všichni stačili utíct, protože už jdou sem zombíci. Rozsvítíme si, aby se... A, už zdrhaj, už zdrhaj. Paráda, ty hradby bude muset dodělat, protože to je... Furt je tady ten obranář? Není. A já jsem mu tady nedal ani žádnou svítilnu. Tak mu ji tam rovnou dáme. Zdrhej, zdrhej dovnitř. Zombíci už se sem blíží. Tak. No, zatím naše vesnice docela roste. Vidíme, kolik natěžil kamenů, 70. Budeme se dát ještě jednou těžiče na kámen. Takže, ať to jde trošku rychlejš, já jsem si ubral. Já jsem ale kopítko. Víte co? Dáme toho horníka. Máme ještě a potřebujeme Forestra udělat. Tak, dáme se, jestli to tady zvládají, kluci, jedni. Tady by se mohli udělat Forestra, když to takhle zarovnám. Co, já ještě možná trošku snížím zvuky ze hry, abych sem šel slyšet. A víte co, já to nechám takhle. Pořádně to zarovnám. A tady uděláme jednoho Forestra. A už se blíží zombasové. Máme to postupně takhle zarovnávat. A víte co, nebo já bych pak hromadu hlíny bych udělal. I s těma hradbama, a pak bych to jenom dorovnal, prostě ten okraj. To bych asi udělal, a už jde po mně. Bylo easy. Zatím mi kolonisty neumírají, takže je to dobrý. Máme jenom 14 postelí, takže budeme stejně muset udělat další postele a další patra. Tak. Jak velký může být Forester, dřevorubec? Tak, já bych trošku šetřil. A udělal bych 2. 6. Tyjo, jak může být velký na 100, jo? Může být 100 normálně. O, může být. Jej, tady nám chybí ta planinka. To je přesně to, co jsem říkal, že to pak takhle dorovnám. Když to natěžím hodně. A tady by se ještě možná jeden vešel, ale necháme zatím jenom jednoho, protože víc jich zatím nepotřebujeme. Tak a teď budeme muset zvětšovat, takže jdeme na to. Dáme další patro. Pak samozřejmě tu vesnici zvětšíme do té míry, až bude baráky i samostatně dole. A pak to všechno přesunem. Tak, takhle to oddělíme. A tady budeme muset na další schodiště, takže sem se vejdou 2 postele. Budu mít takový kopky.
zatím. Budete se muset vypracovat, pánové. Jste si zasloužili nějaký barák. Tak. Dáme další patro rovnou. Tak, ty zabíjej ty zombíky pohodě. Já to můžu nechat. A, došly mi kameny, takže budu muset počkat, než ty dva natěží kameny. Rychle postel udělám. Dvě. A tě můžu najmout. Tak. Co? Něco jsem slyšel. Zombácové. Ještě furt nějaký žijou. Ou. To bych musel domyslet tady to ještě. Tamhle to zombík není. To je hlídač. Hlídači! Tak. Ne, jdi pryč. Začneme stavět ty hradby, asi bych to tak viděl. Ale nejdřív najmu ty dva. Tak. A pak začneme v pohodě, v klidu zarovnávat. Uděláme si tady vlastní pozice. Chudák, jak tady chodí. Tak, Forestera tady máme, že jo, už. Ten za chvilku přijde. A jo, mohli bychom dát rovnou další výzkum. Dokončit. Chleba bychom mohli začít. Co potřebujeme? Berry meal. Jediné části a to, tak to uděláme rovnou. Rybaření, to můžeme taky. Kovadlina, to budeme taky muset a farbení i lnu. Ale koukám, že nahoře už nemáme dostatek jídla, takže budeme muset... Kud se tady vzal ten zombík? Hoši, vy jste to nepohlídali dostatečně. Nemáme berry meal. Kde se to dá dělat ten berry meal? Semínka bobulí. Jo, takhle. A já fakt žádný nemám, to oni musí farmařit, no. My nemáme jídlo, dámy a pánové, budeme muset udělat víc na jídlo spíš. A budeme muset zrušit asi to vyrábění, no, aby jsme měli něco k jídlu. Máme docela dost trávy, tak začneme zarovnávat. A viděl bych to asi tady s tím povrchem, takže tohle bych zničil. Postupně. Toho hlídače bych tady mohl zrušit, ten by mohl dělat taky berry meal. A dal bych ho... Tyjo, kam bych ho dal? Jedině, že bych to tady trošku udělal. Zatím takhle. O, trošku se to budu snažit zarovnat. Tohle... No tohle už se štve samozřejmě člověk, to nedělá příroda, že jo? Vždycky to zarovnávání půdy, to pak vypadá strašně, když to dělá člověk. Tak. Takhle bych to nějak udělal. Pořádně to zarovnáme. A nebudeme tam muset dát, tyjo, tý trávy taky moc nemáme, budeme muset vykopat hromadu věcí. To jak to budu zarovnávat. Ale jak říkám, přicházíme o jídlo, no.
Teď ani nevím, jestli teď jak to zarovnávám, jestli to bude stačit ta plocha. Asi ne, ale... Že mám tady 200. Raně to zarovnáme. Tak. Jako mohl jsem to ještě posunout trošku dolů. To je pravda. Ale zarovnáme to všechno. Co spadl dolů. Tak máme to ještě dost, tak toho využijem. Pak potřeba kopáče, který mi to vykopají všechno tohle. Tak. To by mohlo stačit zatím. Podíváme se teda... Ne, podíváme se schválně na jídlo. Je takhle, že bych to dával. Tak to dáme takhle. Třeba hromadu bobulí teď. No, tohle dáme na 42, to bude stačit. Tak, bohužel budeme muset zrušit nějakýho nepotřebného teď. Protože prostě nemáme jídlo. A budeme se muset hlavně zaměřit na jídlo. Takže zrušíme toho obchodníka a tady ty věci. Aby jsme měli jídlo. Zatím. A... Tebe budu muset zrušit a tebe budu muset zrušit. Tak, ještě bych mohl zrušit tebe, protože tebe teď zatím nepotřebuju. Tak. A ještě jednou budu muset to, ale to počkám, až budeme mít jídlo. Zatím budeme muset čekat, než se to jídlo udělá. A já to tady začnu teda zatím dorovnávat. Koukám, že tady jsem to začal těžit už pod hradbama, což to vůbec, to jako dělat nebudu. Takže to budu muset zadělat. Tak, tohle to dorovnáme pěkně. Jinak doufám, že se vám moje videa líbí, že se vám líbí celkově content i co dělám. Snažím se, aby to bylo co nejlepší. To a mohl bych to zadělat pořádně, vidíte. Ježiš, bych to mohl spíš udělat obráceně. Tak, teď se dostanu tady odsaď ven. Tak. A je to. Ještě tady. Tak. A jdeme to tady aspoň takhle dorovnat. Pořádně. Aniž časem bychom mohli udělat nějaký město z tady z toho hradu. To je pravda. Když už to takhle přestávám. Budeme se dát za chvilku víc hlídačů.
Tak, tady bychom mohli udělat další na bobule potom. A tady to začnu zarovnávat už. Se budu snažit celý zarovnat tady. To bude sranda, to zarovnávání. To budu muset si jinak těžit někde jinde, abych to mohl zarovnat. A když vytěžím tenhle ten kopec celý, tak se nemám čeho bát upřímně, když na to tak koukám. Takže parádička. Ale udělám ty velký hradby, budu muset počkat, až natěží hromadu kamene, protože 200 kamene je málo. A udělal bych to mnohem větší, celý bych to zarovnal. Teď co, já bych mohl... Jo. Já bych mohl zatím postavit, kam až nejdál to došáhne. Abych věděl. Ještě kousek můžu. Já to dám takhle přelom TT, jo. Takhle. Jo, tak to budu muset hodně zarovnávat. To jo. A to zarovnáme. Zatím bych mohl udělat takhle jenom tu... Tam to je jako podpůrný sloup na hlínu, i když takhle v reálu to nefunguje, ale to takový Minecraft, takový cheat, to je... Tak, kolik máme všeho? Hlíny máme tady. Dostatek. Tak, tady bych mohl taky kam nejdál to došáhne. Sem. Tak. No vidíte, tady když to zarovnám, tak máme spoustu místa. Tak pak pod to dám ještě tu hlínu, aby to nějak vypadalo trošku. On byl zabitej monstrama. Vy hajzlíci. Jste mi zabili kolonistu. Tak to ne, to stejně bude trpět. Budeme ho muset zrekrutovat. Teď jsem zjistil. Farmář. Oni mě tam zabíjejí, to jsou hajzlíci. A kde je můj ten? Ten po nich nestřílí jako jo? No. Střílej, no. Máš je hlídat. A on nechá zabít. To je hlídač k ničemu. Ne, tohle já tady nenechám. To já tady trpět nebudu. Takhle krásně to zarovnám. To bude stavba, panečku. Momentálně nemám ani jídlo, tyjo, na to, abych je všechny uživil. Musím nějak vymyslet. Ještě se musím podívat, jestli fakt mi nikdo tam nevlezl. Nějaký zombík. Ne. Všichni tady jsou v pořádku, ku podivu, akorát nemáme furt to jídlo. No.
Oši, oši, makejte. Musíte se nějak uživit. Nemůžete si tady válet čunky. Takhle to nefunguje. Tak to zarovnáme hlavně tady, ať máme další sběrače bobulí. Kolik nám vůbec děje bobulí? Ha! Nic moc teda. Máme jich jenom pár. Já fakt nemůžu nikoho. Co to bylo vůbec předtím? Noční denní. Tohle to zruším. Ten tady nebude, protože ten je úplně k ničemu. Tak. Budeš hezky makat. Ať seš co k čemu. Jako hlídač si stál za prd. Tak. Tady začneme pomalu už stavět hradby. Kolik nám toho udělali? Už 400, to je paráda. Děláme si pořádnou pevnost. Všechno to dorovnáme. Zatím to nechám takhle. Postavím hradby a pak to začnu znova podkopávat už za kamerou. Ne, to jsem nechtěl. Ale... Co? Už zase? Kde? Kde mě zabíjej? Hoši, vy neumíte se bránit. Kde mě zabíjej? Haló? Kde mi koho kdo zabíjí? Nebo oni umírají na hlad? Nebo co to tam píše? Monster. A kde je tady nějaký monster? Já tady žádnýho toho nevidím. Ale no tak, kde je nějaký monster? Tady lžete. Hoši, hoši. Můžete mi říct, kde je nějaký monster? Tebe zruším. Budeš muset jít makat s bobulema. Píše to, nemáme dostatečné množství jídla, což je super. Takže budeme muset zítra udělat spoustu nových opatření, koukám. Rekrutace. Jako nemáme toho zrovna moc a mě by zajímalo, kde koho zabíjí nějaký monstrum, jako, protože já jsem žádný nenašel. A v příštím díle začneme už stavět hradby, tohle budu muset udělat za kamerou, ještě uvidím, kde vyjde další díl, doufám, že se vám tento díl líbil, akorát nechápu vůbec, kde mohl zabít nějaký monstrum, vůbec to nechápu, ale to nevadí. Takže jo, takže doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, popřípadě odběr a uvidíme se u další části, takže se mějte a zatím čauky.